Takže dobrý den, dámy a pánové, tady je znovu Lord Magorius u, myslím, druhýho, pokud si to pamatuju z těch před 5 sekund, z druhýho části let's play na Left 4 Dead. Pojď sem! A už vám nebudu říkat, v čem to spočívá, páč se mi nechce. Prostě se koukněte na ten první díl, ať mám prostě víc zhlédnutí. To prčíta se třeba do auta, to si jasně kajten. No seš, my to víme. Tak, pojď, já tě ochráním. Já tě ochráním, jakože se jmenuji Lord Magorius II. Zvaný, ošahaný, z rodu vykryplený v hajzle. Ne, kecám, jmenuji se vlastně úplně jinak, ale to je jedno. A dobrý, je mi jasný, že nemám střílet do členů týmu, ale to není střílení, já v podstatě sekám do členů týmu, to je přece rozdíl, ne? Promiň, zbyle, asi jsem ti rozsekl ke duznu. Necháme je tam. Jo, nechej je tam, jsou to debilové. Se vyhyluju, jako správně ze vlak. A nehyl se. Víš přece, že hylování nemá žádnou cenu. No výborně, jak se zase koukneme, kde nejlepší ženská je lepší než my, styď se. Styďme se spolu, vole. Ano. Ženská je ve všem lepší než my. Stydíme minutu ticha, dáme minutu stydění. Minutu ticha za naši čest. Ale jsem lepší než ty, takže je to furt dobrý, ne? já si dávám minutu ticha za čest. Dobrý, takže mám lékárničku, kterou jsem celou dobu nepoužil. Jen mě tady léčil tady Torin, protože je hrozně hodnej. Protože jsem medic. A já mám tady stříkačku u sebe, protože jsem negr. A... Nějaký peťák. Ano. Nějaký fety tady? Nějaký fety tady taky určitě budou, ale on tenhle ten černoch, to je takový pověstný, že on má hrozně rád, Nezal lékárničku, tak já jim taky někomu čornu. Počkej, ne, čoruješ mě, dej jí do háje. Dej moje. Aha, to mám ještě jedna, dobrý. Tam byly 2, dobrý. Tak to dobrý, nemusíme přesně zmatkovat. Pro nás 2. Nemusíme zmatkovat jako dementi, je to v pohodě. A já jsem vzal katanu, takže budu jako tak ta super ženská z Walking Dead. Hej, to... Teda určitě umřela, že jo, klidně vyspoileruj všechno, mě to nevadí, já to na to nekoukám. Jdeme spustit výtah a jdeme jich spustit asi miliardu. Ty máš hezký ksicht zombíku, puč mi ho. To je blbá. No ty ještě mě schodí. No, schodila tě, tak si to užij, já tě budu krýt. Já tě ochráním, já ty vylezeš po žebříku, protože jsi chytrý chlapec přeci jenom, že jo, že jsi chytrý, že nejsi debil. Au, ne, jsi debil, protože mě střílíš. A ty jsi zase mizerný střelec, protože jsi ani jednou netrefil. Chceš, já ti trefím neslyším. Taky vám to připomíná Game of Thrones? Phil here! Kde? vole? Já si vole píchnu u mě. Já si píchnu i nechci, abych si mohl vzít prášky. U mě, u supa. Kde jsou? Tady někde musí být. Díky za návštěvu, díky za návštěvu, přijďte zas. No, vy už nepřijdete. Ale oni přicházejí zas, to by si nemělo říkat, co je jich víc a víc. Děkujeme, že jste zase přišli. Jste zase přišli a oni už to nebaví, takže už tam. Jak se vede, co rodina, co manželka? Paka. Dobrý. Odstřel si tlusťoch asi frajer na 2 byly. Bohem, ať si kdokoliv. To je mnohem lepší. Máme tady tank! To mi nevadí. Aha, tak tank je takový hyperspeciální, který je hrozně silný. Dává se si na 2 rány, když si nedáte pozor. Dobrý, dostal jsem ho. Já zvednu byla. Z toho. Máš dobrý skutek za sebou, pomohl si staříkovi. Přidal jsem si karmu. Já nevím, že tohle není Fallout, vole. Ano, ale já to mám z něj jako já Fallout, takže pro mě to dokonce svítí, že mám karmu. Ty vole, cože? Tak to si možná stanu taky. A ne, já chci, aby byl Luis, furt Luis, ty ho tam máš, že je v tom armoru, ne? Ne, Francis má v power armoru. Aha.
Ale A Luis, pozor, pozor, někde slyším malou holku. myslíš tu bulu? Bulící, ano, tu bulící Počkej, prvačku. já mám Broxu, já jí dám, prosím. Já mám taky. Molotova. Mám prášky, konečně po všech těch letech do hajzlu. A vidím jí, Ne, bacha. počkej, já chci zabít, prosím, nech mi, já to chci zkusit. Choďte mi, všichni mi musíte jít na pohřeb, ty blbče. Pozdě. Já tě asi zabiju. Slyšíš? A to můžu udělat tady. Já taky. To je pravda, budu hodnej. Ne, nehekej, nebo budu taky hekat, ono tady to totiž je možný. Oh, mám granát. Já mám mačetu. Víš co mám já? Taky. Jo, Já to to bolelo. Tak teď je to game. Čau lidi, jak se máte? Jak to lítá? Sračky. Někde jsem slyšel Huntera, tak... Jo, je na Billovi. Hunter Boyle Billa. Čau. Samurai Club pokračuje pořád i v dalších hrách, na to nezapomínejte. Ano, klan Date žije všude. I v zombie apokalypse. Jo, i když jsme jenom 3 v podstatě hrající hráči, protože víc nás v tom klanu zatím není, proto vás žádám, abyste se do prdele přidávali. Nebo se s váma stane tohle, co s tímhle krasavcem, ve kterým toho už moc není. O, lékárnička. Dobrý, teď už se blížíme se do nemocničky. Já to teď všechno vypiju. Hey man, that's not cool, vole. A ty jste tam not cool, protože to not cool, protože je to hajzlu, debil. A tak. A dobrý, teď jsem se vykoupal v kyselině, aspoň jsem sterilní jako hovado. A vylez, počkej, já ho ještě no. Bille Gatesi, tohle je za tebe. Sweet baby. Ty vole. Prostě Luis, já se asi A na to si musím dát piškot. Jo, já jsem nejlepší, já, jenom já. Jsi taky pěkná svině, víš co? Katarina se na to vystrala úplně, já jsem zabiják tanků. No a ty jsi zabiják čarodějnice, že jsi přišel a vole nasrali všechno do hlavy. Já jsem... Tak vlastně, I samotný lovci čarodějnic teď na mě žárlí. ano. Mě nechte tu lékárničku, že já se vyhýluju tady a vemu si tu, co je tady. Abych měl co nejvíc životu, máte smůlu, ti, co jste se zranili na prdel. Já se asi nechám Broxum, protože já mám nejradši snajperku a ta tu momentálně není. Já jdu ochraňovat Katarinu, protože jsem kurva gentleman, vole. O tak pojď do klanu Date, děvče, my to dáme spolu do hajzlu. Výborně. No, Katarina mi utekla, protože ví, že jsem mouchyl. A já tady dole bloudím. Katarina vraždí zombíky. Už mám schody, je to dobrý, už mám schody. Našel jsem schody. To je takový hrozně hezký, jsi tak inteligentní, vole, že si našel schody, ty víš, jak vypadají schody normálně. To je tak super. A teď musím jít za Katarínou, protože ta určitě ví kam jít, já ne. Ale suka je asi nečinný nebo ztracený. Jo, Zoe, co to děláš, vole? A já se vás zachránil před velkou hordou, která se tam aby hnala. Ale to je mi jedno, víš. Já hledám snajperku, já mám hrozně rád snajperky. Třeba jsem s nima hrozně dobrý nebo hrozně blbej, ale radši by byl hrozně dobrý než průměrný s obyčejnou Broxnou. Mám zápalný střelivo. A já tu mám Huntera, který mě právě bojel. Mě zvláštní neře. Ach, jak já miluju Francise. Víš, co jsi řekl? No, co řekl? I hate stairs. To je takový úplně typický, on nesnáší všechno. Tak a pozor, teď vám dám vánoční dárek. Děkuji ti, jsi tak hodný. Čau, vole. Jo, Zoe, co jsi to posrala, vole.
A kde je byl? Jo, byl je tady, dobrý. No dobrý, takže teď se musíme připravit na to, že všichni chcípneme, protože přijde velká horda. A to je zápalný střel, já myslím, že je vypušný. Pills here, já jsem pills here. Abych si mohl vzít další, já jsem úplnej feťák, vole. Prostě kancelářská krysa. Ano, jsem tak klasická kancelářská Ty vole, byly krysa. tak... Ty vole, to je taková... Nevím něco, jak bych to popsal. Prostě je to takový... Zbaběl, on se schoval do kumbálu byl. Dobrý, Byl aspoň hrák, udělal... dobrý, takže zase se všichni vykopáme v kyselině, já jsem si dal další prášky, jestli jste Kdyby to udělali dropnul všiml. pink jak hovado. No tak to je nádhera. Čím víc pinku, vole, tím víc pinky pie, ne? Ale dobrý, už se nám vrátil výtah po nesnesitelně Ty dlouhý dole době. charge. Pojď. Ne! A tě zachráním, to ne. Sled z něj, ty uchylná hrůdo, nebo jížděj ho, vole. Neoplodnil tě? Tak jdeme, ne? No vole, to jsem já, vole, Černoch je od zombie k nerozeznání úplně. Tak jdeme na to, ne? Já se tady začnu smát jak idiot. Právě si. You should heal up. Já taky, že... Ty, já už to začal být zhulený jak kráva. Já jsem měl těch prášků tolik. A byl se taky směje, jenom Zoe nemají vůbec smysl pro humor, všichni nás tu chtějí zabít, není to prdel. Tak jdeme, ne? Jak znáte, to je ten 3-2 a prostřední úpad. Paka jockey. Jo, Katarina, to máš za to, že jsi úplně bez humoru, ale... Já to vezmu katan. Já si dám čeč a půjdu jenom katanou. Dámy a pánové, opět nahrávám už 11 minut, takže to zase přeruším, loučí se s vámi Lord Magurius a Tonym Pabéza, takže zatím čau u dalšího dílu.